po vynikajícím skoku. Tohle je pořadí při jeho skoku. Připomínám poslední české vítězství na turné čtyřmůstků právě v Bischofshofenu. A byl to František, jež tehdy skončil celkově druhý na turné čtyřmůstků. Jakub Janda a jeho poslední skok. Janda letí výborně. No. 136 by potřeboval Jakub Janda. 134,5. Janda je třetí. Výborné stylové známky. 265,2. To je 3,5 bodu za Daiki Ito. 5,5 bodu za Ahonenem. No ale je třeba říct, že Jakub Janda zvládl turné skvěle.